Marshall. Ať už to víte nebo ne, máme všichni něco společného. Mají společného kamaráda. Leslie Chau mi ukradl 21 milionů dolarů. Netušíme, kde by mohl být. Máte 3 dny. A teď se musí vrátit na začátek. Proč by sem Chau vlastně jezdil? Jasný, ne? Aby tuhle párty dokončili. Jsme fakt cvoci. Pařba na třetí. Příští neděli na Nova Cinema.